Znáte to taky? Kluci a holky sedí na schůzce, o program ale nemají zájem. Radši datlují do mobilu. Co s tím? A zkusili jste je zapojit do přípravy programu? Nechte kluky a holky, ať si připraví program pro sebe navzájem v rámci družiny. Run. Nebojte, zvládnou to. Program, který si sami připraví, je bude bavit. Zkuste to a zkuste i workshop o družinovém systému, na kterém společně najdeme odpovědi na další palčivé problémy v oddíle. Mrkněte na družina.scout.cz. Osilme družinový systém společně.